Čus, šufrýky, z dalšího Far Cry New Dawnu a dneska lidi budeme pokračovat tam, kde jsme skončili minule, protože já jsem vám minule sliboval, že dneska bychom teda šli právě na toho našeho posledního specialistu, který je teda tady ten Sharky Bosho, nebo jak on se jmenuje. A samozřejmě půjdeme i tady na tohleto stanoviště. Nejdřív ale začneme samozřejmě tím stanovištěm, protože si říkám, že by to bylo asi jako nejlepší nápad, co si budem. Pojď. Tak dobrý, letím, paráda. A zajmem ho teda jednou, uvidíme, jestli si teda budu moct udělat konečně už nějaký ten další upgrade a pokud ne, no tak budem to muset zajmout ještě po druhý. Uvidíme, jak to dopadne, no, co si budem, takže tak či tak, pokud se vám bude videjko líbit, určitě hoďte like, jak to znáte, a když tady bude prostě klasicky přes 500 likeů jako normálka, jo, tak to bude úplně nádhera. Takže co tady máme, napajedlo. Jasně, to je tady ta lokace, já už vím, co to je, to je tady vlastně byla čistička vody. Se to úplně zapomněl, hele, zničeno a už si můžeme normálně užívat. Takže jdem se do toho normálně pustit. Pojď, je mrtvej, tak. Easy. Tamhle si vezmi prosím tě Lukaší. Easy. Tu, tak to bude rychlovka. Tohle bude lidi rychlovka. Hlavně nejlepší je na tom to, že vlastně už máme právě krásně ten poplach, ten alarm hezky zničený. Nazdar. Tamhle další. Čus. A tamhle, nazdar. Ještě někdo? Vypadá to, že ještě někdo bude, ale i tamhle. Ale no tak, já jsem se netrefil. Až teď jsem se trefil. Kdo ještě zbývá? Jo, tamhle za rohem, už to vidím. Tak počkej, tak já vezmu tady do tohohle. No to si vezmu teda už sapík, ten si přebiju. Čau kámo. Máme to. Easy. Na pohodičku. Jako nevím. Prostě ty první mi vždycky jdou. Skvělý, no, takže tohoto bychom teda měli a máme teda plus 150 lihu. Pojďme se teda mrknout, jestli si teda můžeme udělat teda nějaký ten upgrade, ale já předpokládám, že asi budeme moct. Zvlášť, jo, hele, já mám 800 lihu. Aha. Tak to je hodně, já jsem čekal, že budeme mít jako nějak málo, ale dobře, jo, je to v pohodě. V tom případě si můžeme dělat daleko lepší ještě nějaký upgradeíčky. Co si takhle dát, toto nemůžem, to potřebujeme prosperity na trojce, tohleto si můžu dát, že můžu mít vozidla, můžu dát si ty žoldnéře, jasně, to si dám, protože žoldnéře chcete mít na vyšší úrovni. Jasně, dálkové munice, tohleto, no tak buď tohleto nebo vozidlo, no tak já dám asi ty mapy, jo, to je asi v podstatě jedno. Takže máme to hotový a v tom případě teď už mi jenom zbývá zachránit všechny ty specialisty a získal jsem dokonce i nějakou věc na sebe, koukám, docela zajímavý. No dobře, já to vidím jednoduše, já to teda teď nějak jako tady zahnu, ještě koukám, že dokonce můžeme to osvobodit tady, ale za to osvobozovat tady nebudu a půjdeme teda na toho Sharkyho, takže kde si můžu teda spavnout nějaký auto? Mně přijde jako kdybych si, jo, tamhle se můžu spadnout auto, a počkej, ale máme tady ještě safe, tak ten ještě beru, protože potřebujeme samozřejmě ten titan z toho, ten se bude taky hodit, takže otevřeno, děkuji za titan, ještě nějaký blbůstky tady můžeme sebrat, děkuju, a jo, jdu se tam teda pomalu a jistě prostě vydat. Já mám dojem, že tady za rohem by měla být nějaký to další stanoviště, ne? No jasně, prázdná zahrada. Ale tak co takhle? I tohoto lokaci teda nějak teda jako sebrat. Já to možná asi vidím na to, že to teda jako se seberem, protože tak či tak. Ne, oni si mě všimli. Sakra, vypadni. Nesmí si mě všimnout. A proto to uděláme takhle jednoduše. A dobrý, nevšimnul si mě. Já musím prostě dát pryč ten alarm, protože nechci, aby na mě přišli, že jo. No ne, že přišli, aby najednou přivolali prostě posily. Dobrý, alarm mám hotovej. Teď už jim dostat všechny ostatní. Tak to už by nemělo být snad problém. Takže, kde vás máme? Jeden. Já se tomu možná asi ten Lukašíp, to bude ještě možná daleko jednodušší. Kde jsou všichni? Tamhle jeden. Easy. Kde jsou? Tamhle dole. Jeden. Druhý. Přijme, že tady? Ne, to není nikdo. Dáme dole. Kurňa. Tady další. A další. Kde jsou ještě tady dole? A je to hotový. Tak, pohoda. To se podařilo. Bez alarmu.
Takže parádička, v tom případě, já si možná tady pokecám s tou ženskou. S Miminem. Dobře, no, měl bychom se asi nejspíš fakt na toho Sharkyho teda jako podívat, co se sakra s tím sakra děje, no. OK, mám tady teda auto, takže jo, pojďme tam teda dojet a podle mě nemělo by to být nějak extra jako daleko. Já si doma takhle tady vezmu, že jsem, tak, super. Kudy mám jet? Jo, tudy, OK. To by nemělo být snad problém. No, hele, já tam dojedu a nějak prostě se s tím pokecáme a uvidíme, co se teda bude dít. Jinak lidi, díky moc za to, že jste mi dávali rady na ty specialisty, teda specialisty, na ty žoldáky v fotovkách, jakoby je ty, vlastně ty týpky, který mají neustále se mnou jako chodit. Vlastně jste mi dávali rady, že vlastně se mám na těch stanovištích právě zeptat vždycky nějakých určitých lidí a oni mi dají prý tip. Což v podstatě teďko jsem jako v podstatě udělal a vlastně ženská mi dala tip na tohohle Sharkyho Boshova, i když tak či tak jsme věděli, že tam jako někde má být, jo. Ale prostě dala mi na něj tip, takže jo, vlastně fakt to takhle asi funguje a když tak to teda budeme asi takhle někdy dělat, abychom si teda, dobře, spadl jsem do vody, abychom si prostě získali všechny ty lidi, protože přece jenom čím víc žoldnéřů budeme mít, tím podle mě daleko líp. Ale jinak teďko koukám, tohle je tahleta lokace zase. Ježiš, to je úplně kompletně zničený. Si pamatuju, jaký tady byl krásný jezírko a teď jak to vypadá, no to je šílený. Oh, co se dá dělat? Hele, tamhle ten Sharky, co? To bude podle mě on, ale počkej. To jdi tam, šup. To bude on, že jo? No, máme u něj teda, počkej, toto samozřejmě můžu sebrat všechno, děkuju. Počkej, seber to všechno, seber to tohoto, taky děkuju. Zámek Bosho, když má ten název. Okej, okay, můžu mu to ještě nějak vyrabovat, asi ne, co? Vypáčíme zámek. To tady krásně teďko všechno seberem, haha, dobře, seberem mu ten titan z toho, díky. A ještě tady nahoře něco? Ne, nic tam není, tak dobře, tak zajdeme teda za ním a uvidíme, co teda se bude teďko dít a co máme teda udělat pro to, abychom se ho teda získali teda do našeho stanoviště, no, do Prosperity. And the only spot where my little shit kicker likes to sleep when he's cranky. He's up there in the bro's nest now. We call him Blade. Yeah, he's my cousin Herc's baby, but we're raising him together. I tell you what, though, he's a real chip off the old block, loves farts and the sound of gunfire. It's like swaddling to him. Well, technically, this shithole belongs to the highwaymen. But me and Herc, we've been holed up here while the kiddo's teething. It breaks my heart when I see that poor little dude cry. Anyways, fucking dipshit highwaymen, they've been trying to take this place back every night since, so, well, we've held them off so far, but I'm a little overwhelmed at the moment, TBH. Well, so could you do me a solid, be a dear, and help out an overworked mommy? I mean, I rigged a bunch of traps with all these high-pressure pipes, but they still need to be armed. Little Blade's got me run off my feet, and I just need 5 minutes to myself, maybe have a shit, shave my pits. You know, I'll supervise from up here. Dobře, takže máme teda zachránit, nebo pardon, že máme udělat nějaký ty trubky, nebo cože to? No to bude ještě vtipný, takže pojďme tady toto aktivovat, nastražte pasti. Je to, že my nastražujeme pasti, když tak kdyby náhodou na noc, protože oni tady právě teda budou chodit ty lidi, nebo ty zbojníci, no chápem se. Sakra, proč skáčeš do vody, když nechci, aby si skočil do vody? Tak seš dement. No, takže tady další, aktivuj to. Díky. Tady máme zase něco, takže zajdeme sem. Dobře, tak. Šup, aktivuj to, díky. Támhle další, že snad nebude problém. Počkej, dejme, že si můžu sebrat nějaký věci, děkuju. Střelný prach jsem si aspoň sebral. A takže vlastně už jsem tyhle ty dvě, a už to máme hotový, že jo. Hele, támhle ještě jedna. Tadá, mám to. Super, otevřete tlakový ventil. Jo, takže to mám teda udělat někde ve prostředku, nebo prostě tady tudy, jo, ok. Takže otevři ho. A uvidíme co dál, jako co to teda udělá, podle mě to nějak vybouchne, ne? Promluvte si se Sharkym, ok, promluvte se se Sharkym a podle mě během toho, co si s ním budeme povídat, tak na 100% se tady strhne nějaká palba, už to opět to nevidím, hele. Nemáš tady nějaký ještě ty věci? Poslední, to je ono, to co hledám. Nice. Tak čau.
Thank you, man. I really appreciate the help. I mean, between the baby and those masked dill holes, I've been getting seriously. Hopefully these new traps will fend off those shitheads tonight. Never mind my problems, man. You helped me out big time, so you deserve a reward. Try this. Me and Herc's very own homemade party liquor. This is the good private reserve shit, man. We only share this with our closest friends. Vážně jsem dostal baječňák. Fuj. Ok, počkej, a napijte se se Sharkym. Já se s ním vážně mám napít. No dobře, tak si napít. Ty. Sproti drogovýho, cože? Jako v této době jako sproti drogovýho, vážně. A počkej, já se s ním mám tady takhle napít. Aha, ok, tak se napijem. Nechci nic říkat, ale co se tady sakra stalo? O několik hodin později. No, tak víte snad si jako já a Hurk, jasně. Oh-oh. Pozor, takže musíme lidi bránit teďko tady, jo? Tak to jdeme ubránit, tamhle teda budou asi nejspíš všichni chodit. Takže tady máme aspoň gunu a můžeme krásně teda pozabíjet, tak to bude aspoň sranda, co si budem. Tak jo. Jdem na to. Co to je za hudbu? Kurňa, co to je za hudbu? A kdy už půjdou? Teď nikoho teda jako nevidím, jo? Chceš pomoct mamině, šma, co? Kriste, co to je zase za týpka? No jako, nedivím se, že si mají rádi s Hurkem, protože Hurk je opravdu taky takovýhle střelený. Oba dva jsou fakt takhle střelený, no. Ok, taky teda jdeme takhle krásně všechny postřílet, easy. Snad to teda bude easy, já doufám. Možná to obcházej tamhle, ty kráso. No to si musíme dát pozor. Šma, to mimino už tam řve. To chceš. Dobrý. Tamhle odletěli, kde jsou další? Tamhle týpek. Easy. Kde jsou další, já nevidím. Ta hudba u toho. Bože můj. Tak šup, tamhle toho máme, tady máme s nějakýho se štítem, kámo, ten ti moc jako nepomůže asi, no. Za to se ti omlouvám, bohužel jako nic takovýho nebude, sakra, on se moc přehrál. Ok, střel do toho, nice. Pěkně. Tlakové potrubí napadeno. Jak to, že ho někdo napadl? Jenom kvůli tomu, že to někdo střelil asi, no, tak dobrý. Tak to je v pohodě, já už myslel, že někdo úplně kompletně u toho. A to jsou všichni? Vypadá to na to. Nevidím už vůbec nikoho. Východní, teď máme bránit, jasně, takže to je teda na druhé straně. Ok, takže tady se vždycky k tomu takhle stoupnem. Počkáme si, až oni zase půjdou. No jdou o tamhle tuď, ježišmarja. Já koukám celou dobu úplně totálně někam jinam. Dobře. Aha, týpek už jsou tady, taky dokonce. Tak jsem teda nekoukal špatným směrem, oni najednou se objevili tamhle ještě, no. Tak to je dobře, že jsem aspoň koukal tady tudy, protože ho i odsud. Tak pojď sem, nice. Tady sniper, dobře. Šešma, musíme všechny dostat. Dobrý. Tlakové potrubí napadeno, já ti dám, že je napadeno, žádný takový. Nic takového se nestane. Tak, super, tady další týpek. Nikdo u toho není, takže cajk. Má rotačák, ne, tyjo, mi přijde. Jsou to všichni? Vypadá to, že asi jo, co tady ten týpek? Čau, kámo. Jsi jako přišel za mnou, jo, tak prostě z plezíru. Nebo jak to mám jako chápat. A, pozor. Ze všech stran teďko přicházejí, no to není moc dobrý. Takže nejdřív jedna strana, pak druhá strana, no tak... To bude docela pain, co si budem. To si myslím, že moc asi dávat nebudu. Uvidíme. Oni jdou nejdřív odsud, z druhé strany jdou. Ne? No pozor, oni tam naházeli tyhle ty barely. Juju. Oh, ok, pozor, auto celý. Tak budeme střílet do auta a bude to jednodušší. Dělej, už ho znič. Už ho znič.
Ať to vybouchne. Kolik potřebuje to auto boha? OK, tamhle týpek. Tamhle týpek. Celkem easy. Já se asi pojádám na tu druhou stranu, jo? Kdyby náhodou, nikdy nevíš. Jo, tady už to taky jede, hele. Musím se na to dávat pozor. Dobrý. Tak, můžu to opustit, jdeme na druhou stranu hezky. Tak, pojď. Kde je další? Tamhle, jeden. Tlakové potrubí napadeno, jak to, že je napadeno zase odsuď? Tamhle, už ho vidím. OK, tak počkej, vezmu si ganu. Jeden. Tady další. Co, kámo? Umřeš už? Sakra, musím... Ježišmarja! Oni napadají mě? To není moc dobrý. Brokáda, dobrý. Tak, lékárnu si vem, prosím tě, díky. Šup, šup, ganu, ganu, ganu si vem, dělej. Tady je týpek. Mám ho. A ještě tamhle jeden. Easy. Tak, rychle na druhou stranu. A odkud ještě? Mám to hotový. Uchránil jsem to. OK, takže se přemístí k nám s tím dítětem. Nice. Hlídání dětí s dobrodružstvím, bože můj, byla mise zase. Takže dobrý, takže jsme splnili teda všechny možné předpoklady pro to, abychom teda mohli vylepšit zase Prosperity, ale musíme se teda do toho Prosperity nejdřív jako dostat. Takže jo, tam se úplně v pohodě dostaneme, no a hlavně můžeme si zase vylepšit sebe sama, takže pojďme se vylepšit. Co si teda vezmem, kamufláž nebo si vezmem sabotéra? Možná to vidím, a to, že si asi seberem tady všechny možné různé věci, protože prostě všechno to stejně musíme někdy sebrat, takže začnu dozbírat asi všechno, to je asi úplně jedno, že jo. No a vidím teda to, že asi příště teprve se teda dočkáme toho, že bychom teda šli do toho Prosperity a jo, příště to teda upgradeneme a myslím si, že na 100% budeme tady mít zase nějaký lidi, nebo teda ty zbojníky, kteří budou asi útočit na tohleto celé místo. No uvidíme. Nějak to uděláme, a tak či tak, pokud se vám videjko líbilo, hoďte určitě like a uvidíme se příště. Zatím, čus.